spojenecké mocnosti, především Spojené státy a Velká Británie, rozhodně nechtěli, aby se ve střední Evropě vyskytovalo třeba i několik desítek malých států, které by nahrazovaly Habsburskou monarchii, a proto Tomáš Garrigue Masaryk při vyjednávání kladl důraz na to, že Československo bude spíše větším státem. Dá se říct, že Masaryk v danou chvíli neměl jinou možnost, než prosazovat myšlenku československé státnosti a současně myšlenku československého národa. Takže z tohoto hlediska bylo také důležité získat do toho nového státního celku Slovensko. Už během jednání se slovenskými krajany ve Spojených státech, které vyústily v Pittsburghskou dohodu v roce 1918, samozřejmě zaznívaly hlasy, aby Slovensko šlo nějakým způsobem samostatnější cestou. Ale tyhle ty hlasy byly přehlušeny. Tím, řekl bych, dominujícím hlasem bylo to, aby tedy Československo v podstatě do sebe Slovensko integrovalo. Toto bylo velice obtížné, protože tady se dávaly dohromady dva etnické celky, které nebyly úplně kompatibilní. Byly sice blízké jazykově, ale každý z nich měl odlišnou kulturní zkušenost, zároveň měli také jinou religiózní zkušenost. Dá se říct, že se tady vytvářely účelově jednak tedy státní celky Československo, jednak i tedy národní celky, tedy československý národ, a všechno bylo podřízeno tomu, aby skutečně pak po první světové válce mohl československý stát vůbec vzniknout. Po roce 1918 ten souzvuk, řekl bych, že netrval úplně dlouho. Velice výrazně vzrostl i ten proud, který byl silně nacionální a který nakonec od 20. let začal uvažovat také o provedení autonomie, protože první návrh na zákon o slovenské autonomii byl předložen do parlamentu už v roce 1922. Tak se nedá říct, že se dařilo oba dva národy více propojovat, více tedy integrovat tu myšlenku Čechoslovakie.